Čus! Vítejte u dalšího videa. Dneska, jak jsem se bál, tu máme znovu jednu věc. Krásnou věcičku. Frugo, máme tam, ještě tam jednu příchuť, jo. To taky musím dát, ale máme tady dneska fruga. A tady mám jenom nějaký popis, takže složení. Nebo frugo ultra černé. Nepravý ovocný nápoj, juice, pasteurizovaný, vyroben ze koncentrovaných ovocných šťáv a ovocného pyre. Složení: voda, jablečný džus z koncentrované šťávy, cukr, dřeně z koncentrovaných ovocných šťáv, citronové, hroznové, černý rybíz, třešeň, pitahají pyré, barvivo, sulfitový karamel, amoniak, přírodní aroma, minimální trvanlivost dovis, uzávěr nebo hrdlo láhve. 3.6.2017. Zase krásný nápis. Frugo. Tady mám ještě tentokrát tohle, počkat. Je tady vteřinku, tamhle řeku, můžete vidět. Tak tamhle úplně v rohu jsem si vystavil toho fruga. Počkejte chvilinku, já si pro něj dojdu, takže hledecký tufek. Mám to. No, hele, tady je normálně jenom frugo a tady je frugo a obrázek. Toto je lepší flaška, to si nechám stopro, dám si tam opět. Tak, můžete vidět, že byl orange, toto je černý, tak jdeme to ochutnat, tady se kde se kouká z postavy, potom mi. Tady pak jdem taky napít, aby nám to nedělal potom. A pozdrav. Čau. Ahoj, čau. No, my tak tady zase sednout. Já ti pak dám napít, jestli budeš chtít. Tak. Jdeme to ochutit. Jo, mimochodem. Tak tady nevidím. Třešeň, černý bez, jablko, hrozný, dračí. No, takže tady jdeme už. Má to 500 ml, takže doufám, že mě v tom videu rozumět, takže tak. Černý bez. Tak. Budete mít hned frugo. Zaste se, dobrý. Tak. Pojď si na obrázek, tak. Jdeme na to. Zapačic. To jsou ty moje chutě zamíchaný. Otřeme to. Segra. To neutěpí, ale tak co, dobrý? Dobrý. No. Jako vždy. Doporučuji frugo. Tak. Další video bude další frugo. Možná tam bude nějaký ten vlogík, něco takového. Challenge, ale další video bude 100 pro další frugo. A je tam zelený. Přijde do sbírky. Ok, takže já se s váma loučím, dejte like, odběr, koment, sdílejte. A tohle bylo pro tohoto video všechno. A čus!